Takže ahoj Edo, jsem moc rád, že jsi se dneska zastavil tady u mě na rozhovor a jaká byla cesta? Jo, děkuji Davide, taky tě zdravím, ahoj. Cesta byla docela dlouhá, já jsem jel z Nymburka, takže asi dvě až 4 hodinky, nicméně já jsem měl hodně telefonátů, takže jo, jsem jo. Naskočil do auta, vystoupil běžný vlastně ani. Pracovní cesta. Ano, ano. Dobře, a já jsem dneska vlastně si tě pozval, protože my vlastně v rámci naší práce se snažíme jakoby vzdělávat klienty a ukázat jim situaci i kromě financí, například i na realitním trhu a celkově jim přinést informace z toho, jak oni dneska můžou nahlížet na situaci a s tím teda i představit třeba tvoji práci a s čím bys třeba ty mohl těm lidem pomáhat. Určitě, to je super. Děkuji za tu příležitost. Já asi jako primárně, abych nějak uvedl to, co dělám, tak se věnuju nakupování nemovitostí. Asi 90% z toho není na vlastní bydlení, to je spíš doplňkově a primárně na investice. V rámci tady toho vlastně umím řešit i klientům na klíč nějakou správu, tak aby vlastně jenom kontrolovali, že jim přišlo nájemný, ale ostatní starosti už jdou za mnou. Jo, jo, jo. S tím spojený. Jasný, super. Jo. Já jsem právě koukal na LinkedIn, že ty už od roku 2015 se zajímáš o ty reality a jak jsi se vlastně k tomu ty sám dostal a jak jsi vůbec začínal třeba s nákupem první investiční nemovitosti? Jo. Dostal jsem se k tomu tak, že jsem si pořídil nějakou nemovitost pro sebe. Pak jsme řešili vlastně s manželkou bydlení. Když se začala rozrůstat rodina, tak jsme řešili jakoby bydlení, že bude potřeba nějak jako upgradeovat metry. Určitá roli v tom hrálo i štěstí, protože manželka měla vlastně taky svůj nějaký byt menší. Takže jako krok jedna bylo, že jsme pronajali ten její byt. Krok dva bylo, že jsme koupili nějaký větší byt a pronajali jsme i ten můj byt. Mezitím jsme měli ještě chatu, ale a už se ty nemovitosti začínaly jako nějakým způsobem množit. Yeah. A ten růst hodnoty způsobil tak velký efekt, že já jsem vlastně až po několika letech vlastně zpětně dopočítával, jak je možný, že jsem na tom vydělal tolik peněz. Jo. A financoval si to hypotékou? Financoval jsem to vždycky na úvěr, protože Jasný. Jsem takový finanční možnosti neměl. Takže to určitě. My jsme se vlastně minule, když jsme se spotkali v Praze poprvé, tak si se právě zmiňoval, že skrz tu práci, co jsi vlastně měl předtím, než jsi začal podnikat, tak si nevydělával v průměru nějaký nadprůměrný plat, ale přesto se ti podařilo díky tomu, že si nakupoval ty nemovitosti, vytvořit celkem hezký majetek. Můžu se zeptat dneska ohledně těch bytů, jak třeba máš v portfoliu rozložený byty nebo rodinné domy? Kolik třeba, jestli se můžu určitě, zeptat? Určitě. Jak dlouho trvala třeba i ta cesta k tomu? Ta cesta, jo. Ta cesta trvala zhruba nějakých 15 let celkově. Samozřejmě dá se říct, že do nějaký té fáze, kde jsem dneska, tak to není, že bych všemu plně rozuměl těch 15 let té cesty. Jo, dá se říct, to je otázka několika posledních let, kdy jsem jako navnímal opravdu ty detaily, jak to jako dovést k dokonalosti, jak to vlastně funguje. Dneska těch nemovitostí investičních mám 5, plus mám nějaký rodinný dům, kde jo, bydlím, jo, jo, jo. Což je jako jediný, není nemovitost, která by mi přinášela peníze, a tím, že se na to dívám hodně investičním pohledem, tak vlastně tu nemovitost, kde já bydlím, tak já se snažím, aby to byla z těch, která má nižší hodnotu v tom portfoliu, protože mi nepřináší peníze do Jasný. Kapsy. Jo. Super. No a ty vlastně teda díky těm zkušenostem si se začal pohybovat v oblasti realit a dneska teda kromě nákupů pro klienty, tak vlastně zařizuješ i to, když chtějí koupit tu investiční nemovitost. A jaký je třeba rozdíl mezi běžným makléřem a třeba tvojí prací, jestli by si mohl tady ve zkratce vysvětlit? Jo, určitě běžný makléř obvykle nepracuje s poptávkou, což znamená, cílem klasického makléře je prodat nemovitost a když je dobrý, tak za co nejvyšší cenu, jo. Protože pracuje pro toho, kdo tu nemovitost prodává. Já to mám vlastně nastavený opačně, občas tomu říkám ze srandy, že jsem antimakléř nebo investor. Mým cílem je pro klienta naopak nejvýhodněji nakoupit.
Jasný, Jo, to rozumím. je ten primární. Nicméně tím, že se pohybuju v různých segmentech, tak určitě řeším i prodej jako takový, kde ten můj cíl je v souladu s tím přáním Jasný, klienta prodat za prodat co co ne. nejvíc. Takže se dá říct, že na každý transakci, s kterou mě klient osloví, ať už je to nákup nebo prodej, tak vždycky umím Jasné. dodat nějakou přidanou hodnotu a vydělat nějaké Takže pokud peníze teda navíc. klient chce koupit investiční nemovitost, tak si je schopný z toho trhu analyzovat a získat za co nejnižší kupní cenu oproti například tomu, když chci prodat, tak mi pomůžeš teda prodat tu nemovitost relativně za co Za nejlepších vyšší, podmínek ano. a oproti třeba běžným makléřům, co dneska vidíš na tom trhu, že třeba makléři dělají dobře a co třeba zase špatně a kde třeba prostor pro zlepšení. Jo, je to strašně individuální, nerad jako někoho soudím, ani třeba realitní společnosti, vždycky je to o tom konkrétním člověku, který pracuje, jak pracuje, ale furt vnímám, že na trhu je obrovské množství makléřů, který plně nepochopili tu svoji roli a fungují spíš na nějakém technickém principu a vnímají se jako někoho, kdo pomůže uhladit ten obchod, aby dopadly všechny katastry, smlouvy a Jasný, všechno jasný. tohle. A vlastně vůbec nechápou, že v jejich moci je hodnota té nemovitosti. Jo? Jasný. Takže marketing tam hraje obrovskou roli a makléř, který nepochopil, že je schopný svojí prací tu cenu snížit nebo zvýšit, tak Jasný. to není úplně jako to top, co z toho jde dostat. Jasný. Jo. No a kde třeba klienti na tebe můžou narazit, nebo jak ty dneska teda získáváš ty nabídky od klientů? Máš nějaký klientský kmen, nebo jak, kde se na tebe může třeba klient obrátit? Pracuji v Praze primárně, na Praze 4, na centrále, nicméně kontakty můžou klienti najít třeba na webu na mě, Jasný. eduardjanda.cz. Jasný, jo. A většina mých klientů vlastně je buď to, že mě znají z minulosti, starám se jim o nějaký majetek, takže mě oslovují třeba na další věci. Někdo chce třeba po čase něco prodat z nějakého důvodu, vyrostla víc hodnota, chce z toho realizovat třeba zisk. A potom samozřejmě, jakým způsobem spolupracujeme, tak je to na nějakým vzájemným doporučení mezi mnou a finančním poradcem. Jasné. Když je vybudovaná důvěra, tak když se klient obrátí na tebe, že chce vyřešit hypotéku na investiční byt, ty víš, že Jasné. máš i někoho, kdo mu pomůže výhodně nakoupit. Určitě já tak tam se vidím tohle jako v propojuju. rámci toho fajn propojení. Mým cílem není dělat třeba finance a reality dohromady, zajímat se o tu danou oblast, pro mě teda primárně finance, hypotéky, komplexní plánování a napojovat se právě třeba na makléře, kteří dělají tu svoji práci dobře a díky tomu těm klientům poskytnou komplexní práci na jednom místě, ale vlastně každý se věnuje tomu, co umí, čemu rozumí. Čemu jo. rozumí. Tom určitě taky vidím přidanou hodnotu. Takže ty neděláš sám teda financování. Sám finance určitě nedělám. Někdy se mi stává, že se mě klienti v průběhu na to ptají. A já většinou už jako doporučuju, pokud mě klient osloví přímo, nejde třeba na doporučení od finančního poradce, tak jim doporučuju, ať se propojí s nějakým finančním poradcem, který mám uvěřenýho. Protože bych nerad suploval tu jeho roli, myslím, že přidaná hodnota je v tom opravdu dělat na 100% to, čemu rozumím. Jasný. A jak třeba vnímáš dneska třeba prodej z exekucí nemovitosti, zastřešuješ to taky pro klienty, nebo to jde kolem tebe tohle téma, je to kapitola sama o sobě? Jo, je to kapitola sama o sobě, není to moje specializace, určitě vím o lidech, kteří jsou schopní tohleto nějak uchopit, ale vnímám, že je to jako potřeba na to mít jako tak silný zaměření, že by se ten člověk neměl věnovat něčemu jinému. A já už bych jako příliš rozptyloval svou pozornost a tím pádem bych přestal být, jako řekněme, nadstandardně dobrý v tom, co dělám. Ale mám lidi, kteří jsou schopní tyhle ty věci řešit, že se věnují jenom tomu. Že je to samostatné. A když teda by si zhodnotil teda ty kupuješ nebo zaměřuješ se na nemovitosti spíš na dlouhodobý pronájem, nebo myslíš si, že dneska i při dnešních jako cenách hypoték a hlavně úrokový sazeb je třeba reálný ještě koupit nemovitost tak, aby to dávalo smysl? Určitě. Když si třeba koukneme, že dneska ty sazby už budou třeba okolo 5%, tak ta hypotéka už třeba oproti tomu nájmu z toho bytu, co bude vlastně ten majitel pronajímat, nemusí třeba pokrýt ani tu hypotéku. Vnímáš, že třeba se i na tom trhu dneska
dá najít ještě dobrá nemovitost na dlouhodobý pronájem? Určitě. Já vždycky to řeším s klientama individuálně. Musím znát jejich finanční situaci. Vlastně není ani úplný průšvih, když ten klient nějaký drobný do té nemovitosti přidává. Nemusí být vždycky cílem, aby nemovitost dokázala zaplatit sebe sama ze 100%. Určitě to má větší dosah dávat 2000 třeba do nemovitosti, než třeba do stavebního spoření. No. No, protože po 6 letech člověk zjistí, že v jednom případě má 100 000 a v druhém případě má třeba o milion víc. A ten rozdíl je úplně jako jiný. Jo. No. Takže další věc je, že jsou klienti, kteří mají často 2-3 miliony prostě připravený někde v kapse. A v takový moment je určitě jako velmi výhodný si koupit nemovitost, která roste velmi rychle na ceně a současně. Třeba dneska při té zvýšené inflaci vnímáš třeba, že lidé jako více utíkají k těm realitám nebo k těmto nástrojům investičním, protože třeba klienti mě hodně často oslovují a právě ptají se, jaké varianty zvolit, jak třeba chránit efektivně své peníze před inflací a jak to třeba vnímáš ty? Jsi fanouškem jenom realit nebo i třeba například investice na kapitálovém trhu, jak to vnímáš? Já to vnímám, že běžný klient, který není nějakým způsobem jako zaměřený a sám se tomu profesionálně nevěnuje, tak by určitě měl diverzifikovat. Takže ideální za mě je nějaká nemovitost a pokud ten klient má další prostředky, tak opravdu mít to rozdělené do dalších nástrojů, ať už běžných, jako nějaký třeba penzijní fond nějaký indexový fond. Za mě dneska jako to S&P 500, spousta lidí o tom mluví, ale co jsem chtěl říct, tak je to, že jako ty vlastně, když použiješ ten cizí kapitál té banky a ta nemovitost zroste třeba o 6-10%, tak stejně ty už ale vlastně nabiješ to z té hodnoty celé té nemovitosti, takže vlastně díky tomu, že využiješ cizí kapitál na páku, tak tam je jako obrovská pro tom jako příležitost pro ten růst, proto jako mým klientům doporučuji financovat třeba nemovitosti spíš na hypotéku, půjčit si ty peníze. Pokud jako vlastně dneska inflace je stejně vyšší než úrokové sazby, tak hypotéka je stále pořád levná a pokud potom mají další vlastní zdroje, tak buď to přemýšlet o tom, kam ty peníze uložit, protože je to lepší, než třeba to všechno dát do té nemovitosti, když to půjčí banka a dlouhodobě třeba se zaměřit na ty indexové fondy a tam třeba odkládat pravidelně a diverzifikovat, jak říkáš ty. A v jakých teda lokalitách ty třeba nejčastěji kupuješ investiční byty? Já se jenom ještě vrátím k tomu, vlastně o čem jsme se bavili, když ten klient má větší finanční možnosti, tak jedna možnost je to rozdělit. Určitě taky nedoporučuji dát všechno za tu nemovitost a vlastně všechny ty peníze tam uklidit, protože se nevyužije plně ten efekt. Takže buď to část dát do těch nemovitostí a část dát jinam, nechat pracovat ty peníze pro sebe, anebo se dá použít ty peníze jako třeba 20-30% do té nemovitosti a pořídit si najednou třeba 3 na tu páku. Pro představu, ten efekt toho růstu hodnoty někdy od roku 2000 do současnosti je průměrný růst kolem 8% ročně. A to je takový, jako že si to někdo může představit. No. A třeba malý pražský byt, nějaký 40-metrový, tak který má dneska cenu kolem třeba 5 milionů, no. Tak 8% z 5 milionů je 400 tisíc. No, to je obrovské takže číslo. Každý, kdo rok počká, nebo 2, nebo 3, tak po 3 letech už se připravil jako milion. No, to je jako obrovské číslo, no a právě fakt si myslím, že díky tomu, že ty lidi můžou dneska dostáhnout toho, že i tu nemovitost, i přesto, že třeba ta sazba je vyšší, ale pořád to dává smysl, tak není jako co řešit, jo, pokud třeba ty by si teda to měl tak jako ve zkratce zhodnotit, tak myslíš si, že ta situace na tom hypotečním trhu s těma úrokovýma sazbama teďka nějak ovlivní třeba vývoj těch cen a pro ty klienty třeba bude méně dostupné teďka nakoupit různé nemovitosti? Pro některý klienty, kteří k tomu přistupovali hodně jako nebo jaký třeba ty klienty jakoby řeší nejčastěji? Financují u tebe třeba část většinu z vlastních zdrojů nebo financují třeba půl na půl hypotékou nebo jaké ty klienty třeba máš nejčastěji nebo víš vůbec o tom, jakým způsobem to financují nebo to jde kolem tebe, že zprostředkováváš přímo jenom tu nemovitost a financování buď to řeší poradce nebo banka? Určitě vím, já si vlastně když si sednu s klientem na to, aby jsme si vyspecifikovali, co by bylo tím jeho cílem, ať už vybudovat nějaký majetek nebo nějakou pravidelnou rentu a třeba dřívější odchod do důchodu pomocí těch nemovitostí,
tak já vždycky potřebuji vědět, kolik on má připravených na to peněz, jak mu vychází jeho měsíční cash flow, aby ta investice nebyla nějakým způsobem ohrožená, aby ten záměr dával smysl, bylo to bezpečný. A v momentě, kdy mám tyhle základní informace, tak vlastně teprve předávám klienta na finančního poradce, aby už to s ním jako nějak procesně uchopil a provedl ho tím. Jo? Jasný, jasný. Ale potřebuji vědět, že se pouštíme do něčeho realizovatelného. Taky pro toho klienta je asi fajn, když ví, jaké má možnosti. Jo? Jaké má možnosti a má potom i vlastně větší přehled, že jo? A může jít na jistotu k nějaký daný třeba typově nemovitosti, nebo případně ty teda zpracováš také řešení do nějakého jako plánu. Klient dostane přesný čísla, třeba doporučení, budeme hledat nemovitost v rozmezí cenovém třeba 3 až 4 miliony v dané lokalitě, nebo jak to vlastně probíhá, když třeba klient chce nakoupit tu investiční nemovitost. Přijde teda za tebou a řekne, ahoj Edo, nebo napíše teda e-mail, chtěl bych řešit teda nákup investiční nemovitosti, má takové představy a ty mu na to reaguješ teda jak? Obvykle dovolím schůzku, protože jelikož se jedná obvykle o třeba několik milionů, tak už je to něco, kde je dobrý si na to vyhradit čas a tu situaci jakoby pochopit a správně nastavit. A samozřejmě ptám se na to, jaký je ten jeho záměr, co by si představoval, aby jsme tím dosáhli. A od toho potom doporučuju nějaký vhodný cesty, jak se k takovému závěru co nejbezpečnější, ale současně nejrychleji a smysluplně dostat. Jasně. Rozumím, rozumím. A teďka teda, když by si to shrnul, tak doporučuješ teďka v dnešní době, v roku 2022, klientům investovat do nemovitostí? Doporučuju stále. Vlastně tak nikdy to, ani... To není asi jenom letos, nebo to je spíš, že já taky s těmi klienty řeším, že ho dlouhodobě a říkám prostě, jestli dneska jsou ty sazby tady, tak to je pro celý trh, jo, vy si nemůžete jako mít někde jako konkurenční výhodu, když v rámci těch bank samozřejmě za mnou většinou přijde klient, když už on vlastně jako jde do té banky, tam zjistí, že to třeba nejde, jo, tak potom jde do třeba pána paní, tak jdu do té druhé, do té druhé banky, tam zjistí, že to třeba taky nejde, jo, a pak mě většinou oslovujou, že mají nějaké očekávání, chtějí řešit třeba nákup toho domu hypotékou a vlastně, že jim to třeba nevyšlo. A co je pro mě fajn, že v tomhle já většinou ty klienty dokážu nasměrovat, dokážu jim pomoct díky tomu, že já vlastně nedělám pro jednu banku. A pokud třeba podnikatel dneska má ty daňové přiznání, tak ty banky, když to zadám do všech bank na trhu, tak je tam rozdíl v rámci jako milionů v tom úvěrovém rámci, co třeba poskytne banka pro podnikatele. Takže já se třeba sám specializuji hodně na podnikatele, jsme schopni řešit právě i třeba bez příjmu, nevím, jak to vnímáš ty, jestli se s takovýma klientama setkáváš, ale neříkám teda tak bez příjmu, ale bez na základě jako obratu. Dostatečného příjmu třeba pro tu banku. Takže jsme schopni je třeba takhle do 7 milionů třeba řešit pro podnikatele, kteří optimalizují, nevím, jestli jsi o tom vůbec slyšel, jestli třeba máš nějaké konkrétní banky, nebo vůbec jako neřešíš ty, tohle, třeba, který se tohle, myslíš? Tohle to primárně neřeším, nicméně mám vlastně jako vůbec podmínku spolupráce s tím klientem, že se potká s finančním poradcem, který se na tu situaci podívá, protože nebo ta, i ta moje jakoby práce má nějakou hodnotu, nějakou cenovku a vlastně byl by průšvih pro všechny, kdyby jsme se do toho pustili, proběhl nějaký proces, našli jsme nějakou nemovitost a zjistili jsme, že na ní nedosáhneme. Takže vlastně to, abych měl od finančního poradce jako palec nahoru, je pro mě jako vstupní podmínkou vůbec s tím klientem. Takže vůbec jakoby to klient, když hazard. Prostě jako nemá, neví, tak nejdřív teda zjišťuješ podmínky, ať vůbec ví, jak je na to s financováním. Vlastně říkám tomu jako nultý krok toho pořízení nemovitosti. Vůbec než o tom jako uvažujem, musíme vědět, že nám výjdou peníze, aby to mělo smysl vlastně. Hodně lidí jako dneska pouště. Třeba taky byla taková, ne kauza, ale řešilo se právě předschválená hypotéka dopředu, jo, ale potom třeba ty lidé zase někdy, když třeba jdou do té aukce a mají třeba ten strop 4 miliony a najednou jako v emocích, že jo, to draží a najednou to stoupne přes tu cenu, kterou oni si můžou dovolit, tak vlastně najednou už jsou mimo a třeba nemají na to, aby vlastně vůbec doplatili ten rozdíl, takže třeba předschválená hypotéka za mě je fajn, pokud třeba člověk chce letos třeba řešit nákup do jednoho roku, tak při těch rostoucích sazbách třeba bych doporučil zvolit si to, aby ten člověk, pokud jako chce tenhle rok kupovat nemovitost, tak určitě to začít řešit teď.
teď, protože výhledově, když se podíváme na Českou národní banku, co říká, tak vlastně predikce je, že ty úrokové sazby a ta základní vlastně úroková sazba pro všechny banky, repo sazba, bude stoupat. Takže dneska se můžeme dostat okolo 4%, 4, ale už to jde k 5 a určitě to bude i víc. Takže pokud se někomu blíží refinancování v dohledné době nebo chce kupovat, tak určitě doporučuji klientům nebo i posluchačům podívat se, co je nabízí ve své bance, udělat si průzkum trhu a pokud já vlastně s klientem zjistím, že ta jejich banka jim nenabídne to, co konkurence, tak potom třeba přecházíme nebo jsem schopný jako vyjednávat na základě toho. Jo. Takže Tady v tom plně souhlasím a musím říct, že se vlastně jako, že jsem si vybudoval k té službě finančního poradenství důvěru. Že vidím, že banka může mít super produkt, ale může mít super třeba jenom jeden produkt. A vnímám přidanou hodnotu v úloze finančního poradce, že mě je schopen ze všech bank, pojišťoven a tak dál vyzobat to, co dává největší smysl a zapadne to jako do sebe dohromady. Jo. Takže já sám do banky nechodím a předpokládám, že jako už nikdy nepůjdu, protože mi Jako nedává smysl, abych jich oběhl 20 a za mě ta zjišťoval přidaná podmínky. hodnota toho, co třeba dělám já, není ten jakoby prodej, jo? Že mým cílem není prodávat jeden produkt jako hypotéku nebo pojištění, ale bavit se s těma lidma komplexně a právě třeba z navázání na toho makléře. Dobře, chcete kupovat investiční byt, kdyby to mělo být, ale jaké máte k tomu ještě další cíle? Je to například vlastní bydlení, renta, máte děti, co třeba, aby děti mohly jít na vysokou, jo? A tyhle ty cíle zohlednit a nedělat jenom ten jednorázový prodej, aby jsme si řekli, dobře, tak hypotéka fix 3 roky, dneska jsou nejlepší podmínky, ale nemusí to znamenat, že třeba v tom vašem finančním plánu tohle zapadá dobře, proto je vždycky fajn si k tomu sednout a já taky jako s těma klientama, když za mnou přijdou, oni vždycky přijdou většinou s tím, že chtějí řešit jednu věc, ale mým cílem je jim pomoct podívat se na to komplexně a třeba ta hypotéka někdy nejde hned pro toho podnikatele, ale oni třeba chtějí za půl roku, za rok. A díky tomu, že třeba my uděláme ty správné kroky, tak potom vlastně jsem rád, když vidím, že třeba ten klient opravdu realizuje třeba tu výstavbu toho domu, kterou předtím v té bance nemohl, protože třeba neměl příjem z toho daňového přiznání. Takže na základě toho vlastně si myslím, že ta dlouhodobá spolupráce s tím klientem je to, co je třeba na té mojí práci ta přidaná hodnota a to, že ten klient má vlastně osobní finanční mapu, podle které může dělat ty kroky a má to vlastně jako manuál a doporučení. A pokud teprve až s ním souhlasí, tak může, ale může si to vzít, srovnat si to veškeré vlastně informace v bance, v pojišťovně, kdekoliv, ale ušetří hlavně čas a nemusí s tím nikde chodit. Takže tak nějak vlastně já pracuju a pokud ten klient třeba chce řešit tu investiční nemovitost, tak se ptám i na té další cíle, aby to zapadalo komplexně do toho celého vlastně plánu. Jak to vnímáš, ty chodí třeba za tebou klienti, nebo ty máš taky vlastně jako finanční plán nebo Ano, investiční k té já nemovitosti, myslím, třeba když ty mám, klient teda přijde, chce tu nemovitost, tak řešíš třeba ty, že nákup teda by byl hypotéka taková, můžeme to pronajmout za takové peníze a obstaráváš k tomu vlastně třeba i toho nájemníka, staráš se o tohle? ano, nedělám to sám dneska, ale ano, ta služba jakoby komplexní od vyhledávání něčeho, co dává smysl v tom dlouhodobějším horizontu, přes procesování veškerých těch záležitostí až po vyhledání, prověření nájemníka. A umíme, pro spoustu investorů jsem pochopil, že je důležitý, aby s tím neměli starosti, a nebo báli by se rizika, který ta pronajímání může přinášet. A je to správná úvaha, protože spousta lidí právě selže v tom, že si pořídí nemovitost a pak to neuřídí, mají to prázdný, Jako mně zničený taky a tak přijde, že třeba dále. ty lidi pak počítají, že ten výnos je jakoby 100% obsazenost nájmu, jo, a že Jo. vlastně to nemusí nikdy Přitom takhle málo být. kdo to umí zajistit, No, že? no, no. A ty třeba máš jako dlouhodobě nějakou statistiku, když třeba s těma klientama řešíš pomoc s tím nájemníkem, tak je tam třeba obsazenost přes třeba 70-80%. Obsazenost nemám zmapovanou nějakou statistikou, ale z nějakých jako desítek bytů, o který se starám, tak nejdelší třeba neobsazenost byla třeba měsíc a půl, a to bylo při covidu v Jo. začátcích, kdy jako lidi přestali vůbec jako vycházet z bytů. Dobře, dobře. Jo.
Takže v ten moment byl problém, řekněme, jako měsíc sehnat nájemníka, protože prostě nikdo nepřišel. A teďka, ale jinak teďka je už je teda situace v pohrávku? Jo. Obvyklý standard je tak, že jeden nájemník končí 30. A prvního přichází novej v dalším měsíci. A kolika třeba těm klientům teda už si třeba pomohl realizovat jejich investiční nemovitost? Máš to nějak zmapované? Jo, teď máme začátek roku 22, tak v roce 2001 vlastně to bylo 2021, tak to bylo nějakých 25 nemovitostí v ceně nějakých zhruba 80 milionů korun. Jo, s tím, že většinu těch nemovitostí pak máme i ve správě dlouhodobý. Jasný. A výhled na příští rok? Nebo na letošní rok teda? Nebo obecně, nemusí to být jenom třeba konkrétně v počtu nemovitostí, ale třeba kam by si ty chtěl třeba směřovat ve své práci a jaký máš výhled do budoucna v rámci třeba roku až tří? Určitě rozšiřuju tým, takže se věnuju hodně zaškolování lidí, procesním věcem, snažím se hodně věcí automatizovat a vlastně odstraňovat rizika, něco i delegovat, nebo vnímám, že nikdo není superman, takže no, mám to, v tom procesu spoustu jakoby odborníků, kteří tam mají nějakou malou klíčovou roli, aby ta část byla super. A v rámci teda toho, ty jako makléř teda asi napojený i na další teda specialisty, který máš v týmu. Nejedná se pouze o makléře, ale i například právníky a další věci? Jo, určitě mám vlastně dva týmy. Mám prodejní tým, tam je zhruba nějakých 10 specialistů na různé věci, některé ty věci se i prolínají a zase cílem je zvednout hodnotu nemovitosti při prodeji. A pak mám zase opačně tým, některý ty lidi jsou i stejný. Dobře. A to je zase prověření a vyhledání ty výhodné nemovitosti. A je to opravdu až po optimalizaci daní, prověření právních rizik a další věcí. Že když se jde řešit tahle dlouhodobá záležitost, tak jde o to, aby ten výsledek byl 100% a nemůže si takže komplexní správa nemovitostí, pokud člověk bude chtít nakoupit, ať už to na vlastní bydlení nebo pro účely investic, tak si tady pro ně k dispozici. Já bych to teda ve zkratce shrnul, chtěl by si něco divákům třeba říct tady na závěr, nějaké shrnutí, doporučení. Třeba doporučení by směřovalo vlastně i k tomu finančnímu poradenství a realitám. Často se u klientů setkávám s tím, že spočítají si, jak jim to vychází a zjistí, že jim to třeba o kousek nevychází, ta investiční nemovitost nebo nějaká jiná. A v mnoha případech se setkávám s tím, že ten člověk se jakoby psychicky zlomí a řekne si, OK, tak tohle téma uzavírám a už se k tomu nebudu nikde vracet. A ty to může být třeba 30-letá slečna, která vzdala jako svoje bydlení. Jo, že lidi vzdávají předčasně. Že to vzdávají předčasně. A přitom v ten moment je vlastně situace, kdyby ona měla jít za tebou. Takže lépe plánovat. Dlouhodobě dosahovat a pomáhat klientům k tomu růstu majetku. Přesně tak. Takže když ona se potká pak s tebou, proberete možnosti, začnete pracovat na nějaký tvorbě toho majetku, už to má nějaký plán, tak ona se může vrátit za rok, za dva. Právě proto říkám, právě i ta hypotéka, nebo ta věc, i když je za rok, za dva, pojďme se sejít dnes, abyste za dva roky to mohli úspěšně realizovat. Takže takhle bychom to uzavřeli. Děkuji za rozhovor, za návštěvu Edo a budu se těšit na zpětnou vazbu od klientů. Pokud vás cokoliv zajímalo, tak se můžete obrátit na mě nebo na Edu a budeme k dispozici. Díky moc.